Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. Jsme na Jelením skoku v Novém Boru, což je turistické místo s krásným výhledem nahoru. Klíč, která měří 765 metrů. Stále se tam chystám. A proč jsem na tomto místě? Je to jenom z jednoho prostého důvodu. Já jsem tady vlastně udělal svůj první vzlet dronem před zhruba, já nevím, 3 měsícema. To už je nějaká doba, možná 4 měsícema. A něco málo jsem se s tím dronem naučil lítat. První video, co jsem tady natáčel, bylo nic moc, i když měl hodně, relativně hodně zlídnutí. Doufám, že teď to video, co teď natočím, se vám bude líbit víc. Dejte si prosím odběr, případně like. A doufám, že se budete těšit na další moje videa, které budou samozřejmě následovat. Mějte se hezky. Can you hear my heartbeat calling? Can you feel the love we're falling? Just take my hand and take me home tonight. Throwing caution to the wind, I'll take a chance.